Tak já vás vítám u dalšího rozhovoru ze série Dobrý překlad není vidět. A mým hostem je teď překladatel Robert Svoboda, který se s námi spojil z Budapešti. Pane Svobodo, dobrý den, dobrý podvečer, vítejte a děkuju, že jste přijal pozvání k rozhovoru do této série. Dobrý den nebo dobrý večer, já vás zdravím taky a děkuju, že jste si na mě vzpomněli a že jste mě zavolali. No, to my jsme poctěni, děkujeme. Já bych naši debatu o překladu a uměleckém překladu a překladatelství otevřela vlastně tu úvodní tezí, která nám zastřešuje celou sérii. A to je otázka nebo teze, že dobrý překlad není vidět. Ona asi původně to bylo myšleno jako teze, která měla dát do kontrastu dobrý, kvalitní překlad, kterému byla věnována náležitá péče. A na druhou stranu překlad, řekněme, špatný nebo v nějakých ohledech kritizovatelný. Ale my jsme tam přece jenom do té teze přidali ještě otazník nakonec, protože je otázka, jestli dobrý překlad nebývá vidět nebo jenom bývá vidět jiným způsobem. Tak já bych se vás na úvod zeptala, jaká je vaše zkušenost, žitá překladatelská zkušenost tady s tou tezí. A jakým způsobem usilujete o svůj vlastní dobrý překlad a jak vnímáte dobré překlady obecně? Tak v tom smyslu, jak to patrně bylo myšleno, souhlasím s tím, že dobrý překlad není vidět, nebo nemá být vidět. To znamená, že prostě je to text, který plyne velice hladce, dobře se čte a člověka prostě po určité chvíli, i když ví, že čte knížku od cizího autora, tak si to neuvědomuje nebo prostě zapomene na to. A člověk z toho má radost, i když to nemůže sice u těch čtenářů vždycky kontrolovat, ale například může to kontrolovat v recenzích, když recenzent prostě se odvolává na nějaké myšlenky toho autora a vůbec tam nezmíní, že to je kniha přeložená z X jazyka do češtiny, takže vlastně součástí přenosu těch myšlenek do českého jazyka byl nějaký překladatel. Takže to je vlastně to, co si všichni můžeme přát, aby se na nás zapomínalo, na literární překladatele, prostě abychom byli neviditelní a ten překlad by vypadal vlastně jako nepřeklad, to znamená, jakoby ta česká verze daného textu byla originálem. No, ale na druhé straně jsou takové tendence, že by se měl třeba uvádět překladatel už i společně s autorem na knížkách, což může mít svoje praktická pozitiva, ale je to zatím taková věc, která je novinkou, dělá to jenom někdo. Tady se to dá odůvodnit tím, že samozřejmě i překladatelé mají svůj styl, takže překladatel není jenom řemeslník, který hází lopatou písek z jedné hromady na druhou, z jedné jazykové hromady na druhou, ale je to prostě skutečně umělec. Já to vždycky přirovnávám k divadlu samozřejmě. Vy máte scénář, což je ten cizojazyční text a uděláte z toho představení, což je vlastně ten překlad. Takže tady je překladatel režisérem nebo hercem v jedné osobě toho monodramatu, na jehož druhém konci je spisovatel, který napsal ten původní text. No a v tom případě tedy je odůvodněno, aby skutečně překladatel na té obálce nebo prostě někde výrazně byl uveden, ale skutečně je vlastně normální i to, když je uveden jenom tam, jak býval vždycky, tedy aspoň správně a podle autorského zákona, v tiráži nebo na titulním listě a
vlastně skutečně čtenář na něho zapomene. Ovšem mohou být i takové druhy textů, kde je žádoucí, aby bylo vidět, že je to překlad samozřejmě. Takže tam si člověk pomáhá obyčejně tím, že nějak ten text prostě odcizí, že třeba do něho nějakým způsobem vstoupí. Dokonce někdy to může být přáním toho samotného autora. A v tom případě potom prostě najednou čtenář je čas od času upozorňován na to, že čte překlad. Ale jinak tedy v zásadě opravdu souhlasím s tím, že nejlepší je, když dobrý překlad není vidět. Je to asi tak, jako když třeba šijete nějaké šaty nebo kalhoty a nemají být vidět stehy. No ale najednou se někdo vzpomená, přijde do módy ozdobný steh, který naopak má být vidět a je ozdobným prvkem celého toho textilního výrobku. Takže s tím překladem je to podobné. Děkuju. Já vlastně, když jste popsal různé stránky toho, jak se dá chápat a interpretovat ta úvodní teze, jak se k ní dá přistupovat a možná i jako to, co se tematizuje v tom prostředí překladatelském a nakladatelském z tohoto hlediska, co se děje, jaké jsou možnosti, tak jsem v duchu přemýšlela o tom, jak reflektujete ten svůj vlastní vývoj jako překladatele, protože ta vaše cesta k uměleckému překladu není úplně standardní ve smyslu toho, že byste od mládí jakoby měl ten životní cíl, nebo možná i ano, ale v Mějškově to tak není patrné, že byste směřoval cíleně k uměleckému překladu, ale máte za sebou jiné úspěšné kariéry tlumočnické a novinářské. A chtěla jsem se zeptat vlastně pro čtenáře, kteří se s vaší prací ještě pro posluchače, kteří se s vaší prací ještě nesetkali, jaká byla vaše cesta k tomu uměleckému překladu jako hlavním povolání? Ano, tak moje cesta byla vlastně vždycky nějak spojená s překládáním, protože i když jsem dělal novináře, i když jsem dělal rozhlasového redaktora, a ať jsem dělal cokoliv, tak vlastně vždycky jsem třeba tu a tam si něco přeložil. Nebo jsem do těch novin dal nějaký text, který jsem sám přeložil. Nebo v rozhlase jsem dělal takové pořady, kde třeba byly úryvky nebo dokonce i celá kratší literární díla. No a kdo to měl přeložit? Tak jsem si to přeložil sám. Takže tohle to vlastně mě odjakživa nějakým způsobem provázelo, takže tu překladatelskou praxi jsem měl. Tam to samozřejmě zaznělo třeba v tom éteru a potom už, pokud to nebylo archivováno, protože i takové věci jsou, které třeba dodnes někde v hlubinách archivu moderského rozhlasu se najdou, nebo třeba možná i českého rozhlasu, protože i v opačném směru jsem překládal, tak to znamená, že to se vyvíjelo tak nějak povlovně, protože, co já vím, tak já jsem každou chvíli překládal něco už vlastně od gymnazijních let. No a nebo jsem třeba někomu pomáhal stylizovat nějaký překlad nebo tak. No a to znamená, že všelijaké kratší věci jsem překládal vlastně odjakživa a vždycky prostě to překládání spolu s tlumočením, což je zase úplně jiná věc a od literárního překladu se liší předelice. No ale přece jenom získáte jakousi jazykovou pohotovost, získáte slovní zásobu,
Například tím, že překládáte třeba něco neliterárního, tak můžete získat takovou slovní zásobu, která se vám potom velice hodí i v literatuře, když si třeba autor vzpomene, že bude do textu zařadí nějaké třeba právnické texty nebo smlouvy nebo historické nějaké elaboráty a tak dále. Takže a totéž vlastně je s poezí, protože já jsem vlastně taky od začátku překládal i poezii a v tom jsem se podcvičil tady velice, protože například v těch rozhlasových pořadech, jo, tam vždycky bylo nebo často bylo úhodnější použít báseň než prózu, protože kratší báseň se najde lépe než kratší próza. A můžete jí do toho pořadu třeba dát celou a nemusíte použít jenom úryvek. No takže prostě já vlastně jsem celý život nedělal nic jiného, než jsem se procvičoval v překládání, ať už jsem kromě toho dělal cokoliv. Děkuju. Já vlastně jsem směřovala k tomu, že ta vaše dvě jiná, řekněme, povolání vás vybavila přesně těmi zkušenostmi z kontexty a slovní zásobou, které se pak můžou ukázat užitečné při překládání konkrétní knihy. Ano, to je pravda. A potom vlastně taková další otázka, která si myslím, že se nám prolíná touto sérií, je vlastně otázka té jazykové vybavenosti v tom mateřském jazyce a cílovém jazyce jako, řekněme, nutném předpokladu, ale ne postačujícím, protože je tam ještě otázka života v té kultuře, obou rozdílných kulturách těch obou zemí nebo prostředí, když to řeknu obecně. A člověk se s tím musí během toho svého profesního života potýkat a nějak to řešit, ať už jsou to ty jemné kontextové niance v překládaných dílech a podobně. A vy dlouhodobě žijete v Maďarsku, tak jsem se chtěla zeptat, jak ta vaše dráha a překladatelská se je ovlivněna tady tím, tím soužitím ve dvou jazycích a ve dvou kulturách. Já jsem se často ptala dalších účastníků této série, jak se jim žije se dvěma jazyky a ve dvou kulturách a v čem třeba ta narůstající překladatelská zkušenost to usnadňuje nebo proměňuje. No tak já myslím, že to je spíš výhoda než nevýhoda, pro mě tedy určitě, protože tak vlastně už od jak živa skoro, nebo od dávna, prostě se mi stává, že jsem považován za takového rádce všech. To znamená, že když někdo překládá z češtiny do maďarštiny, nebo z maďarštiny do češtiny, tak si napíše seznam toho, co mu není úplně jasné, a potom zazvoní u mě telefon a ptají se mě, takže já, abych si nepokazil reputaci, já musím být připraven na všechno. A musím znát odpovědi na všechny otázky, které se dají čekat. To znamená, že já musím vlastně být v obou jazycích up to date, a to takovým způsobem, aby prostě mě nic neuniklo. No, když je překládání vaším chlebem, no tak je ve vašem vlastním zájmu, abyste něco takového dělala. Takže já prostě, když mám říct osobní příklad, prostě já od jak živa, ale protože prostě v tom žiju a musím znát aktuální dění v obou zemích, tak prostě si to udržuji stále čerstvé, abych teda v té maďarštině tak
tu mám doma, tady, tak tam to přijde samo. No ale v té češtině taky, takže když prostě najednou něco zazní, co je nějak nové, neznámé a pro mě neidentifikovatelné, tak se okamžitě zeptám nebo prostě si to někde najdu. Spousta věcí samozřejmě, jak se vyvíjí jazyk, jak se vyvíjejí různá úsloví, rčení, používání určitých vazeb, no tak to člověk poslouchá, já teda na to docela mám ucho, takže prostě to slyším a už si to pamatuju a už vím, že tohleto se teď používá tak, nebo v určitém jazykovém kontextu nebo v určitých jazykových vrstvách se něco používá a musím si to zapamatovat, protože obyčejně tohleto si nezapisuju, ale nosím to v hlavě a mám takové štěstí obyčejně, že když to potřebuju, tak to najednou vyskočí. Vyskočí, když to slyším a já se řeknu, ježiš, co jsem to tam překládal před těmi 3 měsíci, no tohle to jsem tenkrát potřeboval. To je škoda, že jsem to slyšel až teď. Někdy ještě není pozdě a někdy ho tu žije. No ano. No ale tak aspoň pro příště. Musíš smířit. A myslím si, že jste popsal jednu důležitou věc, že se prostě vypěstuje nějaký cit pro něco, třeba pro to vnímání těch jako nových prostředků a situací, v kterých se používají, který je nějakou, řekněme, výhodou potom pro tu vlastní překladatelskou práci. Tak myslím, že ty kariéry literárních překladatelů se také odvíjejí od toho, jestli překládají po každé knihu jiného autora nebo se stanou nějakým, řekněme, specialistou na překládání jednoho nebo více a autoru postupně a uvádí ho do toho, řekněme, v našem kontextu českého prostředí. Tím samozřejmě mimo jiné směřují k vašim překladům děl Petra Esterházyho. Chtěla jsem se zeptat vlastně na vaši osobní, to je otázka, na kterou nejde odpovědět v pár minutách, ale na vaši jakoby osobní zkušenost s Esterházym v tom smyslu, co pro vás osobně je fascinující při překládání, nebo bylo fascinující při překládání jeho děl a v čem pro vás byla jeho díla tou výzvou, jestli by se vám chtělo něco takového formulovat. Protože vlastně shodou okolností máme většinu překladatelů tohoto typu, kteří se na určitou dobu spojili s díly určitého autora a převáděli soustavně jeho díla do češtiny. Tak já nejsem tenhle ten typ, to řeknu hned na začátku, a ani bych ten typ být nechtěl, protože mně právě se líbí ta rozmanitost. Jedna, která mám rád, stejně jako jsme si třeba k tomu rozhovoru nedomlouvali žádné otázky, protože to by pro mě bylo horší a nepříjemnější, kdybychom to měli jako předem nacvičit a potom udělat. To mě nebaví, nezajímá. A stejně tak je to u překladu, já mám rád, když prostě se najednou objeví autor nebo objeví kniha, přijde se na nakladatel a přinese něco, co já vůbec neznám. A nikdy jsem to neviděl, nikdy jsem o tom neslyšel a řekne přelož to. No tak takovéhle úkoly mám nejradši právě proto, že to je zase něco nového. S tím Esterházym, tak já jsem od Esterházyho přeložil 3 knihy. Fakt je, že mezi nimi byly ty 2 asi nejdůležitější, to znamená Harmonia Celestis a Upravené vydání. A vlastně velice důležitá je i ta 3., protože to je poslední Esterházyho román, Deník se slinivkou, nebo se slečnou univkou. A co je pro mě u Esterházyho výzvou, tak je tam by se asi dalo jednoduše říct, že všecko. Protože Esterházy to je autor jednak velice
dobrosrdečný, kdo ho zná, ale zároveň velice záludný. To znamená takový malý zákeřník to je, nebo byl a často tedy i v těch svých textech dokonce oslovuje překladatele nebo budoucí překladatele, no jak si s tímhletím poradíte, nebo tady je nepřeložitelná slovní hříčka, nebo prostě sám ohlašuje vlastně, nebo naznačuje, že tam dělá člověku schválnosti. No a někdo prostě to Esterházy vůbec nemůže číst. A já, když jsem tedy měl překládat tu jeho první knížku, což byla Zhodou okolností Harmonia Celestis, tak prostě od samého začátku jsem viděl, že to je text pro mě. To je prostě taková možnost, jak si, jak bych to řekl, abych se nějak nevyvyšoval, nebo abych nikoho neurazil, prostě stáváte se najednou Esterházym, který se do vás vtělí a píše v češtině, nebo vy se vtělíte do něho. To jsem ještě úplně jako teda neprozkoumal, jak ten proces probíhá, ale mě je to vlastně jedno. Tady jde o to, že máte všelijaké typy rybníků, bazénů, jezer nebo moří. A já aspoň teda překládám tím způsobem, že i když mnozí si myslí, že třeba překladatel s knihou bojuje, možná, že někteří skutečně s knihou bojují, ale já nebojuji, já se s ní snažím splynout. No a to je právě teda, jako když si lehnete do toho rybníka nebo do toho bazénu, tak Esterházy určitě je víc než bazén, nebo do toho moře a necháte se unášet tedy tím, co máte kolem sebe, no a nakonec prostě se dostanete k tomu cíli, že tu knihu dokončíte. Takže pro mě Esterházy jednak v sobě obsahuje všelijaké výzvy, ale jsou to takové výzvy, na které člověk čeká prostě. Prochází tím textem, nebo prostě detím, pluje tím mořem, nebo detím lesem, můžeme to přirovnat k čemukoliv, a najednou prostě narazíte na něco, co je tak pěkně těžké a neřešitelné, že začnete prostě výskat radostí, no tohle to se mi musí nějak povést. Děkuju. Já vlastně, když jste zmínil i tu poslední knihu Deník se slečnou Inívkou, tak my už jsme se dnes i s Evženem Gálem o tom bavili, ale byla to i moje vlastně čtenářská zkušenost, když jsem četla ten překlad knihy. Tak mě úplně nadchl to vaše řešení názvu, českého názvu té knihy Deník se slečnou Inívkou, který vlastně vyzdvihl tu personifikaci té slečny, té slinivky v té knize samotné až přímo do názvu. A přitom jiné překlady do jiných jazyků, ať slovanských nebo neslovanských, tady ten klíč nenašli k tomu názvu toho díla. V tomhle ten překlad do češtiny vlastně toho názvu vystupuje v nějakém srovnání, řekněme. A já jsem se a to pro mě bylo, musím říct, vlastně zážitkem samo o sobě čtenářským. A chtěla jsem se vás zeptat, jestli máte nějaké svoje osobní prožitky toho pocitu, teď nemyslím směrem k tomu vyvěšování, které jste zmiňoval, ale spíš pocitu, že nějakou tu výzvu se vám podařilo překonat a byl jste s tím spokojený. Vlastně nějaké ty pozitivní výsledky těch dobrodružných cest při překládání, ať už Esterházyho nebo něčeho jiného, taková ta řešení, která jste hledal a ona pak přišla. Tak já mám takovou tezi, že překladatelský pán Bůh má hodné překladatele rád. To znamená, že když potřebujete, tak vám podá pomocnou ruku. Možná, že to není překladatelský pán Bůh, možná, že je to někdo jiný nebo něco jiného. Ale fakt je, že když máte
skutečně nastřádáno dost zkušeností, máte nastřádáno dost jazykových prostředků. A když prostě to děláte a ten mozek vám funguje prostě jako mozek překladatele, to znamená, že třeba jdete po ulici, někdo něco řekne a ježišmarie, jak bych tohle to přeložil? To se může stát, že nebo někde v tramvaji a podobně, takže prostě ten mozek sám nějak to v sobě nese a když potřebujete, tak najednou jako na zmáčknutí nějakého tlačítka, aniž byste ho ovšem musela mačkat, tak najednou vyskočí nápad, nebo vyskočí řešení. Nebo někdy vyskočí jenom skoro řešení a vy to musíte ještě nějak pilovat, nebo dokonce to úplně zavrhnout, takže ne, tohle to ne. To určitě najdu něco lepšího a tak dále. Takže tady vlastně prostě musíte si to nějakým způsobem zasloužit prostě tím, že jednak skutečně tu práci děláte, máte nějakou praxi, máte nějaký způsob uvažování, prostě brousíte si ten mozek, aby dostával nápady. No a když je třeba, tak on ty nápady dostane. Já to dokážu prostě jedině tímhletím způsobem jak si rozluštit, protože ta slečna Ivka mě napadla prostě úplně automaticky, ale napadla mě náhle. To znamená, že jsem si to nějak prostě pořád převaloval v té hlavě, jak by to bylo nejlepší a to a najednou prostě tohleto se mi ozvalo nebo ukázalo jako možná cesta. Takže prostě musíte být hodná překladatelka nebo hodný překladatel a ten překladatelský pánbů vám pomůže, jak jsem řekl na začátku. Tak ty nápady za tu odměnu, ano. Já vlastně myslím, že to, na co se teď chci zeptat, tam trochu v tom způsobu, jak to pojmenováváte, už pod Prahově je, ale vy se věnujete i nějaké, řekněme, mentorské činnosti adeptů na literární překlad nebo i překladatelů. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli v téhle oblasti máte pocit, že je možné pomoci někomu, aby se stal dobrým překladatelem, že je možné mentorovat budoucí literární překladatele a podobně, jak vlastně nějakým způsobem předávat tu zkušenost, ať už při překladu česko-maďarském, anebo obecněji. No, jde to samozřejmě. Můžete pomoci někomu, ale to jste řekla opravdu velice přesně. Můžete pomoci někomu, aby se stal dobrým překladatelem. Můžete ho naučit překládat, protože na to není recept. To už spíš by se možná našel recept na psaní, než na překládání. Znamená to, že prostě musíte jaksi otevřít tu bránu, kterou když ten adept vejde, tak začne určitým způsobem uvažovat nebo začne prostě si uvědomovat, jak na ten překlad jít, nebo co ho tam může vůbec potkat. Já tedy vždycky zdůraznuju právě to, aby ti budoucí překladatelé s tím textem nebojovali, ale aby se do něho zamilovali spíš, nebo prostě, aby se s ním nějakým způsobem zžili. A to je vždycky nejlepší cesta, že? Protože potom přecházejí do krve i zcela podvědomě takové věci, které byste ani nečekala. Nebo já s nimi dělám třeba taková cvičení, protože jednak tedy tady je určitá škola, kde je možné se
učit uměleckému překladu, nebo prostě jsou to vlastně nějaké kurzy uměleckého překladu pro zahraniční studenty nebo zahraniční zájemce, kteří jezdí z různých zemí, takže já jsem například českého uchazeče neměl už řadu let, ale letos prý nějaký je, ovšem otázka je kvůli covidu, jestli s ním budu v nějakém styku osobním nebo také jenom po internetu, to není ještě úplně jasné. Ale už jsem dostal avízo, že prostě jeden člověk bude. No a kromě toho existuje překladatelský workshop nebo překladatelská dílna, překladatelský seminář v Balaton-Führedu, který pořádáme každým rokem, obyčejně s lidmi tedy, kteří už dříve na takovéto akce jezdili a jezdí na ně rádi a rádi dodnes. A občas se připojí někdo jiný právě, nebo někdo nový, kdo teprve začíná s tímhletím řemeslem se seznamovat. No a tady právě při těchto příležitostech ten tábor nebo ten seminář, to je trochu lepší, protože tam je víc lidí, takže tam se dá samozřejmě porovnávat, kdo má jaké nápady a tak dále. Takže tam se vždycky snažím prostě takové nějaké příklady nebo úkoly ze života. Jednak tedy překládáme určitý text a tam je zajímavé to, kdo na co, jaké najde řešení nebo právě nenajde a najednou se mu odhalí, jaké řešení by mohl najít, kdyby chtěl, kdyby znal tu správnou cestu. Ale já nevím, třeba všelijaké nápisy, které tam jsou v té budově někde na zdech a tak všelijaké instrukce nebo příkazy a zákazy, jak to tak bývá, tak jim řeknu tak a teďka z tohohle toho nápisu udělejte dvojverší nebo použijte to někde v nějaké větě, udělejte z toho příběh a tak dále. Prostě to, že vlastně jazyk pořád je někde kolem nás. Jsou to všelijaké jazykové projevy, kterých třeba se ani nevšimneme pořádně, nebo je přejdeme, ale přijde den, kdy je najednou budeme potřebovat a potom tedy marně mluvíme někde ve slovnicích, jak se to vlastně říká, nebo jak se to dá použít. No a tohle to je právě to, co si správný překladatel musí osvojit, aby prostě s tím jazykem a s tím používáním všelijakých jazykových prostředků byl vlastně denně ve styku. Mm-hmm. To potom založí tu připravenost, o které jste mluvila, tu ano, ano, právě jednak připravenost a jednak pohotovost. No. Když já prostě něco potřebuji, tak abych měl skutečně v mozku tu přihrádku, kam pro to sáhnout, a nebo prostě abych věděl, že ano, tohle to se nějakým způsobem říká, to není jedno, jak to řekneme, protože to má nějaký ustálený tvar. No a pamatovat si ty ustálené tvary, to je například velice prospěšné. Mm-hmm. Děkuju. Vy už jste zmiňoval tu vlastně, řekněme, šíři autorskou nebo žánrovou, které jste otevřený při svém překládání. Já jsem si i všimla ve vaší tvorbě, že vlastně i překládáte díla autorů různých generací. Tak to je, myslím, taky jeden rozměr, který poukazuje na tu vaši, nebo třeba pohádky a práce pro nejmladší generaci.
Tak to mi přišlo, že vlastně ta tu šíři, že je potřeba zmínit a chtěla jsem se právě zeptat, vy jste to komentoval už předem, že vlastně si nějakým způsobem ordinujete a jste jí explicitně otevřený. A v té souvislosti jsem se chtěla zeptat, jestli teď momentálně prožíváte nějakou takovou překladatelskou výzvu nebo vás nějaká taková čeká. No tak překladatelské výzvy prožívá člověk pořád, pokud je překladatelem. Tak teď například zrovna překládám jednu knížku od autora, který je mi důvěrně znám. Je to Dirk Spiro. A jeho knížka, která ani není příliš tlustá, je to román nazvaný Diavolina a je to o životě Maxima Gorkého. Takový prostě román z jeho života a skutečně vyprávěný vlastně jakoby nejbližší osobou jeho života. Je to samozřejmě fikce, ale vypadá to jako teda skutečně pravý životopis a samozřejmě tam jsou tedy prvky nebo fakta, která jsou známá, která jsou skutečně potvrzená a tak dále, takže je to jaksi na základě skutečnosti, abych tak řekl, to, jak je to poskládáno a tím, že to je vlastně subjektivní portrét toho spisovatele a subjektivní popis těch všech okolností jeho života, tak je to velice zajímavý román. Už jsem to měl překládat dříve, protože to není úplně nová knížka, ale byly všelijaké aktuálnější texty, takže se to trochu posunulo. Jestli mohu udělat reklamu. Můžete, určitě. Tak to vydá nakladatelství Novela Bohemika. Mm-hmm. A mělo by to být tedy někdy na začátku příštího roku asi. Takže to je věc, kterou mám teď v práci. Druhá věc, která mě čeká, je velice zajímavá povídkářka Edina Svoren se jmenuje. A je to velice zajímavá autorka právě tím, jak ty svoje povídky konstruuje a jakým způsobem prostě předkládá čtenáři ten jejich obsah, jak to dávkuje, prostě to, co se v té povídce děje, to je hlavně velice zvláštní, nebo aspoň tedy velice jaksi unikátní, abych tak řekl. Není to sice nic, co by dříve nikdy neexistovalo, ale v tom jejím podání je to velice jednak vtipné a jednak je to tedy velice prostě zvláštní. Takže není divu, že poslední dobou Edina Svoren je považována za nejlepší autorku, ale i mezi autora za nejlepší autora, za nejlepší z autorů povídek v Maďarsku. Jo. Za dnešní tedy. Děkujeme za doporučení. A to asi teda taky vyjde v roce 2021, předpokládám. By mělo vyjít někdy, pokud vím. No, já to mám mít hotové někdy v únoru. Takže asi někdy v polovině roku, nebo tak nějak. By to mělo vyjít, nebo na konci jara a tak dále. Vlastně tuhle otázkou jsme se trochu dostali k něčemu,
co souvisí s vydáváním překladů z cizích jazyků. A to je, řekněme, nakladatelská praxe a spolupráce překladatele s redaktorem, korektorem a nakladatelem v nějaké symbioze v ideálním případě. A kterou možná veřejnost nebo laici, kteří jsou potom čtenáři těch výstupních knih, nevždy vnímají a domýšlejí, jak složitá ta praxe může být, nebo jaké všechny vztahy a situace a procesy jsou tam do ní začleněné. My už jsme se trochu bavili o tom vztahu autora původního díla a jeho překladatele. A tak jsem se chtěla zeptat, tam bylo jasné, jaká je ta vaše teze a preference, tak jsem se chtěla zeptat, jaký vy jste překladatel vzhledem ke svým redaktorům, korektorům a nakladatelům. Jaká je podle vás jakoby úspěšná cesta potom toho přeloženého díla k tomu vydání? No, tak to byste se spíš měla zeptat jich asi, ale tady zase máte výhodu, že já už jsem byl a bývám na všech stranách kultu. To znamená, že sám taky rediguji, sám taky dělám korektury zase jiným a tak dále. Čili prostě tuhletu branži docela znám ze všech stran. Tak já se snažím být velice vstřícný ke každému. Někdy je to těžké, protože co víte, tak když třeba překládá se takového Esterházyho nebo texty, které jsou nevšední, tak se může stát, že narazíte na takového redaktora nebo redaktorku, teď se někdo neurazí, ale my jsme tomu doma vždycky říkali čištinář nebo čištinářka. To znamená, že prostě jde jenom o tom textu podle pravidel pravopisu nebo prostě nějakých takových příruček a vůbec nebere v úvahu, že to je text umělecký, kde je víc nějakých výstřelků nebo neobvyklostí nebo prostě něčeho, co není normální. No. Zase jako bychom se mohli ptát, co je to normální. No, ale víte, že normální je text, který skutečně je třeba napsat ve škole podle pravidel českého pravopisu a co se od toho liší, to normální není. Ale to je samozřejmě v literatuře velice časté, právě úplně normální. Takže když potom narazíte na nějakou nechápavost, já mám rád redaktory, kteří třeba je jim to nové, je jim to cizí, ale snaží prostě se to pochopit, proč to je tak a proč to není jinak. Ale někdo se není ochoten a prostě jede podle nějakého mostu, no tak tam potom s tím jsou problémy, protože člověk musí zachraňovat něco, co velice, velice těžce třeba vymyslel. Nebo řešení prostě, které najednou spadlo od někud z nebe a někdo by ho chtěl vyškrtnout, no tak to je na sebe vyraždí pomalu. No a samozřejmě, když se spolupracuje dobře, tak já mám jednak zase, ani bych se chtěl vyvyšovat prostě určité renomé, takže většinou se mi věří. Za druhé potom taky docela dobře umím česky i psát, takže i to se u mě docela oceňuje. Nemusím se moc opravovat, no ale samozřejmě v každém textu jsou nějaké věci, které redaktora, teď myslím opravdu do dobrého redaktora, zachytí nebo
řekne, tohle to by bylo lepší nějak jinak, a vy si řeknete, ano, ano, to je pravda, vlastně tohle to bylo lepší nějak jinak. Čili já ne, že bych chtěl snižovat nějak funkci redaktora, naopak, já považuji za velice důležitou funkci redaktora, a to nejenom proto, že ho občas někdy dělám i já, ale právě to, že prostě skutečně je ta stará známá pravda, že víc očí, víc lidí, a potom ještě, když přijde k tomu korektor nebo korektorka, který ještě vychytá ty věci, které prostě tak samozřejmě mezi námi, žádný překladatel, ale ani žádný autor nezná přesně pravidla pravopisu třeba. Navíc, když je to starší pán třeba, jako já, který chodil do školy v určitém desetiletí a od té doby se pravidla 50krát změnila, vrátila, zase jinak změnila a tak dále, tak si nemůžete být ve všem jistý. Jestli se jednou píše milion s dlouhým o a potom za 5 let někoho napadne, že bude lepší s krátkým a potom příště zase s dlouhým a tak dále. Takže to jsou prostě takové věci, které ten korektor musí vědět skutečně aktuálně, jak to je, no tak tam samozřejmě člověk poslechne, když udělal chybu, to se samozřejmě může stát, protože já myslím, že úplně do všech podrobností pravidla nezná nikdo, navíc je velice mnoho případů, kdy se může i tak. No a potom samozřejmě vždycky záleží na tom redaktorovi nebo korektorovi, co se mu líbí víc. No a já potom řeknu, že je mi to jedno, a nebo si hájím to svoje, protože zase mě se líbí víc to a v tom textu do toho textu se to víc vidí třeba. Myslím, že z toho, co říkáte, zase plyne, že existuje nějaká přínosná symbioza tady těch rolí, která může... Samozřejmě, to by byl ideální případ, samozřejmě, že existuje nakladatelství, které má velice dobré profesionální redaktory, má velice dobré korektory, nebo tiskárna má korektory, to už je jedno, ale prostě všechno to funguje velice profesionálně, tak, jak má. No, jenomže když to dneska vypadá tak, že od překladatele až po korektora nikoho nemůžete třeba pořádně zaplatit, nebo třeba byste jich chtěla, ale nemáte na to, nebo prostě celá ta výroba té knížky je tak drahá, že někdo šetří na tom, někdo šetří na onom, tak potom jsem samozřejmě od toho ideálního stavu se to vždycky nějak odchýlí. No, není to správné, mělo by to být tedy skutečně tak, protože výroba knížky je věc citlivá od jejího napsání až po její vydání. Tím myslím, že se objeví někde na půltech knihkupectví. Děkuji. Tou sérií, kterou rozhovoru a diskuzí, kterou tady vedu, tak se prolíná ještě jedna věc, a když se snažím i vnímat ten rozhovor náš, tak si říkám, že i pro vás by to mohla být vhodná otázka. A ta zní, jestli ještě umíte být naivním čtenářem překladové literatury. Nebo jestli... nechci říkat úplně trpíte, ale se u vás projevuje nemoc z povolání, že už to čtete jako literární překladatel. No tak nejenom, že knížky čtu jako literární překladatel, ale když prostě někde zazní nějaká věta, tak si řekni, že ne, jak bych to přeložil. No ale tak já doufám, že
tak úplně naivní čtenář asi být už člověk nemůže, když tohle to dělá den co den. Takže prostě jakmile jednou začnete překládat a nenecháte toho, tak na tebe, když víte, že čtete překlad, že to není prostě kniha originále, tak vás to začne zajímat a třeba si řeknete, no jestli je lepší než já, nebo jestli to přeložil jako skutečně solidně. No a někde to je samozřejmě vidět, nebo vždycky to je nějakým způsobem vidět na tom textu, jestli tedy se s tím hodně namáhal, jestli to zvládl hladce, abyste si právě nevšimla, že je to překlad, jestli to je překlad neviditelný, nebo jestli je to naopak překlad viditelný, ale nechtěně, nebo začnete uvažovat, jaká se tahleta věta mohla být v originále, protože prostě tam máte něco, co vypadá nějak podezřelé, nebo naopak právě to vypadá velice dobře a vy si říkáte, jak se to mohlo znít původně, což asi prostě takový čtenář, který není dotčený tímto povoláním, si tak často naklade jako otázku. To určitě, právě. Děkuju. Já ještě jedna věc, ale nevím, jestli by se vám chtělo na něco takového odpovídat, ale mě vlastně zaujalo, jak jste mluvil, protože pochopitelně v téhle sérii se nám objevilo to, že překládání literatury je boj. Jo, ta metafora je jako zjevně častá i u literárních překladatelů. Vy jste nabídl vlastně jinou interpretaci, jinou cestu, která mě hodně zaujala, to, jak o tom mluvíte. A vlastně napadlo mě v té souvislosti, když máte velkou šíři relativní těch autorů, ke kterým i v překladu jste se zavázal, jestli jste se dostal do situace, kdy se vám obtížně dostávalo k nějakému konkrétnímu autorovi a vlastně se to nedařilo. Jo. Tak může se objevit autor, kterého člověk nemá rád. Ale takové autory já neberu, protože já prostě kdybych se měl tím překladem rozčilovat z jakéhokoliv důvodu, tak by to bylo na škodu. Takže toho já se prostě vůbec neujímám. A zatím tedy se mi nestalo, že bych musel s někým bojovat. Jako samozřejmě, když si vyberete tu cestu toho boje, tak by se dalo bojovat s každým, že jo, Esterházem počínaje. Ale když prostě to děláte tak jako já, že prostě nebojujete, jo, to je jako si jdete do pralesa, kam můžete jen jít s motorovou pilou a s bagrem a já nevím co, že já prostě všechny ty stromy před sebou pokácet, posekat a zničit, no tak já mám teda ten pocit, že bych prostě byl takový ničitel, kdyby s tím textem bojoval. No já naopak spíš tam jdu a koukám se, jako kde na mě vykukuje nějaký ježek, nebo tam se klepe na strom datel a tak dále, prostě se tím pralesem takhle prochází. To je prostě pro mě práce s jazykem probíhá tím způsobem. A ne tím, že bych prostě bojoval nebo něco chtěl lámat přes koleno, prostě to je mě naprosto cizí, tahle ta metoda. Takže já prostě, ať je to jakýkoliv autor, tak já odehrál jsem byl na takové překladatelské besedě a tam byla jedna překladatelka v publiku a ta říkala zajímavou věc, s kterou jsem prostě souhlasil naprosto, že to se podobá právě tomu stylu, který zastávám já, že prostě
ona se nějak dokonce postaví někde v kuchyni, začne tančit, nebo skoro tančit, a prostě si třeba čte nějaký odstavec pořád dokola, dokud ta kniha sama neřekne, co chce. No a to taky, já možná nejdu až do takového extrému, nebo možná jdu, ale ne přesně tímhletím způsobem, ale ten výsledný efekt vlastně to, že vy musíte přijít na to, co ta kniha chce, nebo jak říkám, prostě ten překladatelský pán Bůh vám napoví, když jste s ním za dobře, že prostě ten určitý text potřebuje tohle a ne něco jiného. A důležité je, že si o to sám řekne. Já myslím, že tohle vlastně se podobá takovému tomu, když často autoři původních uměleckých děl říkají, že ta postava sama chce si jako říct. No, to je taky pravda, protože jako jinak jsem měl taky párkrát to štěstí něco sám právě napsat, třeba nějaké drobné povídky a tak dále. No, vysloveně to prostě člověk začne a najednou mu to začne vést samo ruku, nebo jsem dělal třeba dramatizace, že, českých autorů pro rozhlas, a že to byl zároveň překlad a zároveň adaptace. Mm-hmm. No, a tam taky prostě jak to bude, když samozřejmě u toho překladu, tam je to trochu jinak, tam jste prostě veden, že nějak víc tím, co už je v tom originále, ale taky prostě to pořadí, nebo když to je tedy dramatizace, kde je víc dialogů, než bylo třeba v tom úvodním textu, kde třeba nebyly žádné, no tak to, jako jak se ta postava bude vyjadřovat, co bude říkat, jakými slovy prostě povede ten děj nějakým směrem, to si řekne sama. Vlastně asi poslední otázka, která mě k tomu napadá, je, my jsme vlastně mluvili o některých aspektech, které utvářejí nepochybně i v čase s narůstající zkušeností dobrého překladatele, ať už je to ta pohotovost, o níž jste mluvil, nebo třeba ta připravenost, ten fundament, který umožní nacházet kreativní řešení. Ale objevila se nám i takové jako případové studie, které poukazují na nějakou jako přílišnou kreativitu toho literárního překladatele, který jde za to autorské dílo a vlastně může se projevit nějaká touha vylepšit ten originál v tom překladu. Jednak můžu se zeptat otázkou osobní, jestli sám sebe jste přistihl při tady těch jakoby snahách v překladatelské praxi, ale zároveň jak často se s tím třeba setkáváte právě v té mentoringové praxi, v té průvodcovské činnosti budoucích překladatelů. No tak to je spíš taková začátečnická záležitost, bych řekl právě, že chcete být lepší než ten autor. Já nevím, do určité míry, v určitém rámci se to dá nějakým způsobem tolerovat, ale tady nejde o to, že by člověk chtěl být lepší než ten autor, ale že by chtěl toho autora co nejdokonaleji dostat do toho svého jazyka. Takže tam se může nějaká taková věc dít, nebo někdy třeba někdo spíš zhušťuje, někdo zase spíš jak si to rozplétá, že, tu původní autorovou myšlenku, takže tam je taky různost v tom, jestli tedy jeden překladatel si myslí, že to bude lepší, když to zhustí,
druhý si myslí, že to bude lepší, když to rozšíří. Tady obyčejně by mělo být jakýmsi vodítkem to, co je právě, aby to bylo pochopitelné pro toho českého čtenáře tím způsobem, jako to bylo pochopitelné pro toho čtenáře originálně. Stará půjčka a tak dostane ten neviditelný překlad. No, takže jako vylepšovat to, nebo já jsem například jednou viděl překlad, který to byla nějaká divadelní hra a režisér, který uměl česky, to překládal do maďarštiny, nebo neuměl úplně, já nevím jak, ale to nebyla mu čeština úplně cizí. A prostě, protože to byl taky jako text spíš hovorového rázu, tak najednou všechny repliky doslova zahltil kletbami a nadávkami. Mm-hmm. Takže vůbec to jako teda nemělo smysl, nesedělo to tam, nic to nevylepšilo, spíš to prostě jenom ten text prodloužilo, mm-hmm. samozřejmě to zpomalil děj a nebylo to na nic, ale prostě on to takhle měl. Mm-hmm. Takže skutečně každá replika prostě začínala nějakou komplikovanou kletbou a no s podobným příkladem musím se od té doby nasetkal, ale tohleto teda se mě nějak brilo do paměti právě, protože to bylo nápadné. Takže tohleto se může stát. Ale už jsem viděl i překlad, kde zase naopak byly všechny triviality nebyly zprostárny vynechány. Takže to se byl překladatel slušně, takže může se stát lecos právě například v tomhletom, v téhleté jazykové rovině, ale nejlepší je, když to necháte tak, jak to bylo původně, ani málo, ani moc, takže nevylepšovat, jenom prostě co nejlépe udělat v tom druhém jazyce. Odvést tu službu. Já myslím, že to je hrozně pěkné vyústění toho rozhovoru, které budu ráda, když tam zůstane i na tom konci. Tak jestli dovolíte, pane Svobodo, tak já vám poděkuju, že jste si na nás udělal čas. Já vám děkuji, že jste projevili zájem takové o to, co dělám, takže potěšení na obou stranách. Pro maďarskou literaturu a její překlady určitě kdykoliv.